Čau, já jsem Nelly, vítejte u tohoto videa a dneska to je takové, dá se říct, trochu kratší video z Minecraftu, z našeho survivalu. Jak možná víte, tak na Vánoce Ondra dostal 10 koček. Kočka. 10! Já jsem viděl, že chceš kočku, že jsi říkal, tak já. Prvně to udělám formu pranku, úplně do domu nahážu milion koček a pak se ti je teda dala jako dárek. Víš, jak se chytá 10 koček na jeden ten provázek a to jsem ještě využila tvůj provázek. Si dokážu představit a já ti děkuji. Ovšem, když kočky přinášel domů, tak mu 9 zdrhlo a jednu si nechal. Takže jsem si řekla, že hej, udělám na ní trošku prank za to, že nechal těch 9 koček utéct, protože. No a Ondra si pořídil prase, ale jak si nenašel druhé, tak mě furt prosil o to, abych mu svoje 2 prasata rozmnožila, protože mám 4, aby měl jakože jedno. A já jsem mu říkala, že ne, nevím, možná později, a tak si řekl, že se prase vydá hledat. No a dál už uvidíte, jak to dopadlo, takže čekujte toto video. Slyšíš mě? Super. Ondra si pořídil krávy, které já jsem hledala pracně, on našel krávy, nevadí. A měl tady vždycky kočku, jednu. Ty mě slyšíš nebo ne? Ty krizi, jak já prostě plavu a dostanu sebe všude. Je to jsou ty prismeringuky, ty vždycky. A měl tady jednu kočku, která mu neutekla, také jinak zbytek utekl z toho videa o dárce. Bublinky, já jsem už na těch bublinkách. Jsem mu dala sem, až bude hledat tu bublinku. Tam jen se spálit, že? V Minecraftu tady je možný všechno. Ano, ano, tady je možný velmi všechno. Velmi všechno. One very long digestive tract later. Už to vypadá, že se bude stmívat, hele. Já tak asi ještě můžu spát ve vesnici, že? To už to je v činu. Ne, ty jdeš domů. Oč? Já můžu spát ve vesnici, ale prostě bez problémů. A ty nechceš spát ve vesnici? Ne? Ne. Nechci spát na hotelu? Nechci spát na hotelu, v domově lepší vždycky. No tak hotely jsou taky super. Máš blbý, prostě spíš doma. To je rozkaz. No, mám zvláště na zážitky. To je rozkaz. Ne, že bych nějak kde je moje kočka, ne? Spánek a jdu si pro kočku. Tak zapínám mikrofon. Co? Proč se právě mutla? Jako hezky, si scháníš content do videa, ale kde je moje kočka? Já si nic nescháním, já jsem se překlikla. Jo, Proto jsi klikla na ten mikrofon, tak na Skypeu začala si neklikla. Na mluvit. Já jsem tak to udělala u mému klávesovou zkratkou. A to byl omyl. K čemu v Minecraftu využíváme tlačítko M, prosím tě? Co? V Minecraftu používáme tlačítko M, takový dotaz. Tak já jsem něco psala. Co tu hledáš? Mohla bys si schlídit farmu. Já vím, na to už čekám hodně dlouhou dobu. To jak tady hantí každý vít, ty vole. Já se podívat ještě pořádně v baráku, kde je takový, jestli tam není nikde. Kočka, ale... kde máš kočku? Já vím, že nemám kočku. Hezky se za tebou zavřeli ty dveře. Mám tu retardující krávu. Jako krávu? A to jsem ještě nebyla, jo. Jako neskoumala jsem to, já jsem se koukala do těch čestek rychle. A kde je kočka? Tak mimochodem byla tady na posteli. Jak tam vědět? Tady byla na té posteli. Nemůže se za to uportovat, když sedí? Ne. Ne? Ok. To je věc, která se třeba hodně bojím. Kolikrát s tím psem. Nejsou to zase jako ty dvířata pedibily. Kde je kočička? Pověděj. Co děláš u mě doma? Mě jenom zajímá, kde je moje kočička. Nedá. Pej se kočičku nemá. Ale já kočičku nemám. Proč jsi byla u mě doma, když už si na těch hledat ten grassblock. Už si tam dávno byla. No však jo. To nezakecáš. Však tam jsem byla, když jsem hledala ten grassblock. No ale teďka jsi tam ještě byla. Teď jsem tam byla za tebou se podívat. Jsem myslela, že jsi to pořádně u sebe prohledal.
Bylo prdel, tam narva. Já musím ještě vyřešit tu vodu. No, pojď, miláčku. Já jsem ještě hledal ten tvůj lít a jsem viděla, že ho někde máš a ty... Ačku, pojď. Odsednout. Tak na postel, jak jsi zvyklá, pojď. Tak a teď si táhla jednu kočku, představ si, co pro mě bylo chytat 10 koček. Tak ači, ona se postele sedla sama. A tam je asi zvyklá sedět, tak se tam sedla sama. Ondro, představ si, co pro mě bylo chytat 10 koček, které si stejně postrácel. No. Já vím, no. Pamenš odplata. Potom, počkej, tady. A few moments later. Já žeru tu mrkev. Kde seš? Jsem tady pod tvýma stajema. No. Já si jdu domů pro jídlo, protože já už žeru tu mrkev ze zoufalství, ty vole. Jinak je všechno úplně v... Odpočítáš mi to? Jo, to si píš. No, to se těším celou dobu. Kde má jedeš? Pojedu jakoby tam přes stromeček tam. Tak pojď. Počka se vyspím nejdřív, ale... Nejdeš nic spát, já ti to chci zastartovat. Můžeš jít na pole, když tak. Ne, spíš tebe já stejně nespím, pojď. Já ti to chci odstartovat, než půjdu. Bo chci vidět ten epický ten rozjezd. Hej, nejvíc se rozjeď, udělej kolečko kolem toho ostrova, můžeš jít. Čekaj, já se najím. Nachystám si stopky na mobilu. Schválně, nějak rychle najdeš. To bude hodně crazy ho převážet dom, ty vole. No. Stopky. Nasadit. 3, 2, 1, teď! Fíni, tak pojďme, hoši. Jedem. Pořádně to rozjedem. Ondro, jdi domů. Dej to po. Poč? Tak. No. Čest. Jsem ho speciálně pro tebe namnožila a táhla jsem ho od domu. Chtěla jsem převést semen, že ty jsi furt byl doma, tak jsem ho strčila tam do země po ke stromu. Když jsi odjížděl, to jsi nevšiml toho gendirtuta. Co tam byl u toho stromu, jeden blok nahoru? Ne, to jsi nevšiml. Okej. Okej, tak to ti děkuju za hraček. Surprise! Tak čau. Fence pak vrátit. Počkej, já jsem...